5 minut. Tak, můžu vstát. Tak, je přesně 6 hodin. Ještě, že mám v hlavě čas a vstanu vždycky bez budíku. Já nechápu, jak někdo může používat budík. Prostě musí člověk spát ve stejný čas a pak i ve stejný čas vstávat a vždycky tak vstane. Nechápu. Jo, to je dobrý. Už bych mohla jít spát. No. Jo, už bych mohla jít spát. Tak jo. Sakra. Však jsem teď šla spát, to už nemůže být 6. Musím dostat v MHDčku, anebo ve škole, no. Tak budík si dávat nemusím. Nějak vstanu a kdyby ne, tak se omluvím a tak, no. Kolik je? Je 11. A už tam stejně nemá smysl jezdit. Stejně hodinu tam pojedu a máme posun 2 hodiny. Tak když bych tam dojela, tak bych tam šla na 1 hodinu. A to nemá smysl tam mít na 1 hodinu. Takže nemá smysl, já jdu spát ještě. To už je 9. Sakra. Já vůbec nestíhám. Musím si rychle vzít něco na sebe. Ještě tma, to ještě nemůže být ráno. Tak ještě zkouknu Instagram. To je dobrý. No a ještě si zahraju svoji oblíbenou hru. Yes, já jsem zabila, o můj bože. No tak teď už bych mohla vstát. Jsem všechno zkontrolovala, tak můžu vstát. Už je 6. Ještě ne. A teď? Už je 6. Ještě ne. Ještě 2 hodiny. Takže tohle je všechno z dnešního videa. Já vám děkuji, že jste se dívali.
A zároveň bylo točený strašně narychlo zase, samozřejmě. Takže se omlouvám, není to moc promyšlený, je to moc scénky a zároveň jsem nevěděla ani, co mám natočit za sketch, protože už mi přišlo takový divný dávat 3 videa za sebou ohledně školy, jak mám docela dost nápadů na sketche ohledně školy. Ale už prostě jsem nechtěla dávat 3 videa za sebou ohledně školy. Jestli máte nějaké nápady na nějaké skeče, které nebudou v prostředí školy, tak budu samozřejmě ráda za každý váš nápad. Můžete mi napsat na Instagram, případně na e-mail anebo na WhatsApp. A já se tam ráda přečtu a určitě vám něco i natočím. Každopádně já vám děkuji, že jste se dívali, doufám, že vás to bavilo. Snažila jsem se do toho zakomponovat úplně všechno, co prostě vídám, že většina lidí jak vstává a tak doufám, že jste se v tom i našli. Já jsem zrovna ten typ, co vstává na první budík, ale každý to má samozřejmě jinak. Takže já vám děkuji, že jste se dívali a mějte se krásně a zatím pa.